Městská policie Přerov bude po roce zase měřit rychlost. V ulici Bratří Hovorkových 9. května, generála Štefánika, na Želátovské, na Dvořákově, v Osmeku, na Kopaninách a Podvali. Dále se bude měřit také v Líská, v Kozlovicích, v Henšlově, v Předmostí, v Čekyni nebo v Újezdci. Proč se bude měřit a jaké čekají řidiče postihy, nám řekl Miroslav Komínek, zástupce ředitele městské policie Přerov. V současné době po roce a půl radnice přišla s určitou myšlenkou, že je potřeba zase trochu dohlédnout na dodržování rychlosti ve městě, a proto zvažujeme, že začneme opět měřit na místech, která stanoví policie České republiky. Naposledy jsme měřili, tuším, v lednu loňského roku. Za tu dobu se vyskytlo spoustu jiných úkolů, které jsme měli a kterým jsme se museli věnovat. Řidiči, kteří překročí povolenou rychlost, mohou dostat na místě blokovou pokutu, případně může jít oznámení ke správnímu orgánu. Může to být pokuta do 1000 korun, a případně do 2500 korun, pokud je ta rychlost větší. A pak samozřejmě, pokud je překročeno už teda hodně závažným způsobem, tak se to postupuje správnímu orgánu. Místa jsou určená policií České republiky nebo dopravním inspektorátem. V podstatě jsou to většina nějakých těch příjezdů do města, okolí škol a podobně.